Máte skotskou whisky? No měla by tady bej. Tak mi jednu nalejte, ale pěkně nalet a do tlustý skleničky, jak to má bejt. Myslíte do takovýhle? No tak prosím. Ale to je inteligent, pane advokáte, víte? Ale nějaký smradlavý rum z varného skla. Proč ho pijete? Protože je nejkratší. Já nejsem Holanďan. Joj, nej. Proč mi ho nemnotačte to pivo? Jo, takže tu skočku už mám schovat? Mí se schovávejte, dám si další. Vidíte to, co já? On pije skotskou whisky a zazdívá to pivem. No, protože je to inteligent. Vůbec by si tohle nevymyslel. Teď to mě štosuje.